člověku, kdy už jezdím městskou hromadnou za půlku. Nevím, jak to je v Milevsku, ale v Praze to je teda tak, že musíte nejdřív projít takovou potupnou procedurou, že si musíte opatřit průkaz seniora. A to ten stát vlastně zkoumá, jestli už jste opravdu na tom dostatečně špatně, abyste ten průkaz mohli dostat, taky vás na to vyfotografujou. A je zajímavý, že ten foťák to okamžitě pozná, o co jde, a už vás rovnou vyfotí jako mrtvolu. A já jsem vysvětloval svý ženě, že vlastně člověk musí správně chápat, co to vlastně je, jo? Jaká ta sleva vlastně je? Že to není sleva na ježdění, to je sleva na dojíždění. Vy dojíždíte, to už ten stát ví, že ho to nezabije, že to chvíli ještě můžeme to dojíždět, nebo třeba nebude. No a tak tím pádem, jak jezdím za půlku, tak jsem si řekl, že to musím z toho státu dostat zpátky, co jsem do něj narval, tak jezdím hodně městskou hromadnou. A tím pádem mám daleko bližší kontakt s lidem. A tohle jsem jel v tramvaji a vedle mě stály takové dvě dívky, tak okolo 14-15 let, a vedli hovor. Já jsem se jako moc jsem se nechytal. A pak jsem to teprve pochopil a je to kus inspirace pro tu píseň, co vám zahrajem. Je to nová věc, jo? To bych měl říct, ještě je to jedna taky z nových věcí. Třebecky. No tak snad jo. Že ten Rammstein, ten z té kapely, má Nobelovu cenu a prý ji dostal za nějakou teorii, jako relativní. No věděla jsi to? Ty jo, tak to jsem nevěděla, tak to mě překvapilo. Ty jo, to asi bude ten jejich bubeník, ty jo, tak to bych nečekala, tak to mě zaskočilo, ty jo, takovej chytrej a přitom metalista. A to si představ, znáš toho Ganta, jak má ty hadry, on je to filozof a píše knížky a jmenuje se tak nějak blbě jako Immanuel. Ty jo, tak to bych nečekala, on je to spisovatel. Ty jo, jak přitom stíhá ušít ty mikiny. Ty jo, tak to mě rozsekalo, mý oblíbený hadry. Ty jo, musím se mrknout, má profil na Facebooku. A to si představ, že ta Madonna je někde na obraze a jako hodně starý a má tam dítě. Takže já tipuju, že jí teď musí být tak nejmín 90. Ty jo, tak to mě překvapilo, to bych jí nehádala. Ty jo, vypadá dobře, to jsou ty plastiky. Ty jo, když na to někdo má, tak to se mu to žije. Ty jo, a já furt šetřím na blbý
rovnátka.